Pošťák Pet má náramný svět. Pošťák Pet. Zdravím všechny na novém kanále, jdeme hrát. První gameplay, tato velmi zajímavá a skvělá hra. Ten Flying Gorilla zase poje ty plasky, tak si to jdem zahrát. Ty brďo. Wow! Ty vole, to je intenzivní gameplay. Pičo! Tak to zkusíme znova. Reklama, do píči. Zkusíme to znova. Žádný učení do piču! Tak, žádný učení nebude spát přeci, to všichni víme. A tentokrát už to dám. Jo! A tady je nějaký rare egg. To si děláš prdel. Píči. Je tady mnoho skinů. Třeba tento modrý, tento červený, tenhle a tenhle special mega úžasný. Tak si asi můžeme zahrát ještě jednu. Ještě jeden level. Do piči. Tak jo, tak tohle zvládneme lidičky. Zvládnem. To zvládneme společně. Společně to piču! Tak, naposledy. Velmi intenzivní gameplay. Na konci si to zhodnotím. To piče už! Teďka poslední pokus. Slibuju na svoji pravou puku prdele. Přelip, tak. Tak já vám děkuji, že jste se tady se mnou podíleli na tomto úžasném gameplay a teďka si to zhodnotíme. Tak jo, jdem si to zhodnotit. No, takže po grafické stránce bych tomu dal třeba 10 z 10. Opravdu to stálo za to. Wow. Gameplay, to bych zhodnotil takových 11 z 10. Užil jsem si mnoho bzundy a svandy a mnoho dalších píčov. Po příběhové stránce tomu dávám slabých 3 z 10, protože je to úplně mohovně. A já vám děkuji, že jste si koukali na tohle video. Ahoj! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.